Pičo, on má ještě půlku skla. Hej hoši, tak tohle to ne. Tak to mrdám. Normálně ty vole má jenom odmetenou vole půlku skla ty vole. Co to je, do píči? Hej normálně hoši, já si musím kvůli tady tomu pořídit zadní kameru. Hoši, já jenom má jako někom předje. Tady to mrdám, vole. Dobrý den. Ano. Je to doufamluvá. Jo. Tam se nějaké auto předjíždou. No. Kdyby bych musel taky na přístroj. Díky, nashledanou. Shit.
Oh fuck. Ty kokot. Do prdele, ty to zaplavalo.